Já už od 5 let tam hraju, na nábor jsem šel nahoru a vzali si mě a od té doby tam jsem. Jsem ve Spartě asi od 6 let, fotbal hraju od 4 let, přišel jsem taky na nábor, si mě vybrali. Na fotbale mě baví prostě to, že každý den prostě se o něco snažím dostat se vejš. Je to láska, je to něco jako životního, co chci dělat celý život. Nevím, co bych dělal bez fotbalu. Můj vzor je Ronaldinho. Sergio Ramos. Patrice Evra. Tomáš Rosický a tyhle ty střední kreativní záložníci jako Iniesta a Xavi. To je můj post. Klukům, co hrajou make-up, ať je to prostě baví. Ať se to užijou fotbal, co nejlíp. Chci zůstat věrný Spartě. Sport, ale dokáže pobavit a jak říkám, já ho miluju a to mě živí. Musí vás to bavit, makejte víc jak ostatní, abyste byli nejlepší. To je všechno.